Čau, mě oky nezarodě, vítám vás opět u semestru do budoucnosti plus další dodatky. Minule jsem se vlastně chtěla vrátit s naším hitmanem domů, ale zase jsem to tak blbě střihla. Teda nestřihla, prostě jsem to jakse předčasně ukončila, to se mi stalo jakože jednou, ale to mě vyplivlo už po prvních 5 minutách a znovu jsem to dělat mohla, protože to bylo první video, ale po 22 minutách bych to znovu dělat nemohla, 20 minut není zase tak málo. Poněvadž znovu bych to dělat nemohla, protože bych toho Černocha nejspíš nepotkala znovu, když mám tam ve Francii zpíval, takže by to prostě nešlo. A ten problém s tím padáním jsem nevyřešila, takže počítejte s padáním a budu se snažit to nějak vydržet. A teď už bychom se krásně mohli vrhnout do Číny. Nebo to je Japonsko. Já zase nevím normálně, co to, že nemůžu cestovat. Hitman se stále zotavuje z předchozí dovolené, no to si děláš srandu jako fakt. No koukej se, toto je tady jakože rychle, tady na to nemáme celý video. Hluboké znalosti, to jsem střeji vážně. Tak jo, necháme se tě vyspat, ale jakmile se vyspíš, tak hned do té Číny nebo Japonska prostě, jo je to Čína, nebo Japonsko, říkám, já fakt nevím. Tak fakticky tam prostě do té země pojedeš. Vážně, jako vážně. Zase rozhlas už v druhém videu. A to je tím, že mi to vždycky tak blbě poslední dobou vycházím. A když to předtím ten rozhlas vůbec ne to. Ono je to buď večeři, nebo ve dvě, nebo já nevím, jak často se to vždycky zapne. Už dnes tí hudby začíná hrabat. Kdo to zvoní? Ježišmarja. Kdo zvoní a kde? No to je, no a důvaře teda hod. Tak jo, dobře, dobře, najíme se, ale říkám, jak máme to všechno to, uděláme takový ty věci základní, tak tam prostě pojedeš, ať chceš nebo ne. Ježi, má nějaký blbec to zase volá, takhle po ránu. Já to úplně fuk, já to nechám prostě zvonit. Jo, včera jsem na to nemohla myslet na to, jak to vyřeším. Jak si ty knihy nějak uspořádám, abych to prostě jako, abych ten mobil nějak zasekla. Říkám, včera jsem to měla prostě na dlouho a myslela jsem, že se toho zblázním. Do serio počítače to dá nešlo a chtěla jsem to dělat na tom starém, protože jsem byla sloučená tiskárna. Tak jsem to naštěstí udělala na tom novém, šlo to sloučit úplně v pohodě, fotky tam šly dát jednoduše, vytiskl jsem to a ještě bylo na tom lepší to, že to bylo barevně hned, žádný předělávání jsem dělat nemusela. Je vidět, že ten nový pořádný počítač vyhovuje požadavkům dnešní doby nebo nějak, takže černobílé fotky, aha, to jsme v 60, aby jsme dělali černobílé fotky, no ale v tu dobu nemůže ještě tiskat maximálně tak fotit. No tak hele, makám, ať je to co nejrychleji. Já chci do Japonska ještě dneska totiž. Letušní ta síla je tady, no to je ale právě z toho balíčku ročního období. A tam ještě nejsme? Takže musíme si krásně počkat. A do toho civilního oblečení ho převeču, až procesujeme všechny ty země. Teda ne do toho hlavního, co měl jako původně, ale do toho, co bude prostě následovat v tom balíčku. Teda podle toho, jaký balíček bude další následovat. A co je tohle? Naše mezinárodní jezdecké centrum? Taky nezájem, protože je to balíčko 12 mazlíři a tam ještě nejsme. Ale možná tam potom budeme po těch všech cestách. Já vím, že pak bude ještě muset tvořit koně, psa, kočku. Teda předělávat ty adoptované, ještě se budu muset přestěhovat ke všemu. Takže taková stěhovací práce nás čeká. Ale to je zase to mizerné dítě s novinama. Já noviny nechci, jestli ti to nedochází. Hej, ty mi zadal, stoj, nebo po tobě ty noviny hodím. Kolikrát mám povídat, já žádné noviny nechci. A to jen co taky nechci, to rozkopu, co je tohle? Vezenu si univerzitní. Já nechci, ale nechci na univerzitu zatím ještě. Tak dobrá, my je tady teda recyklujeme, a nám zmizí. Ne, já mám takovou
divnou úchylku, jakože prostě. Co se týče hlavně jídla, takže jo. Když chci, aby to zmizelo, když nějaký chytrák zase koupí zrovna čokoládu nebo takovéhle věci, Snickers a podobně, a zrovna v tu dobu, když se mi chce hubnout, a zrovna nejmín to potřebuju, aby to tam bylo, tak víte, co udělám? Když chci, aby to zmizelo, tak to sním. No tak to asi moc nepomůže na to zhubnutí, že ne? I když já to vlastně to zhubnutí ani moc nepotřebuju. Já ale nadváhu, takže dobrý, ne? Přece. Tak teď už, hele, buď dobrý, buď dobrý. My už chceme jet. Jo, on si dělá normálně z nás srandu. On si dělá srandu. Já nevím stejně, co bych dělala, nemůžu to pošouplávat, já můžu, ale trvalo by to strašně dlouho, takže já to střihnu, ale tentokrát správně hlavně střihnout, ne jako předtím, abych zastavila celý video, po 6 minutách teprve, tak to střihnu a počkám do té doby, než se mu bude chtít.